jsme byli první. Ani jsme nedostali. Já? Já jsem dcera paní Hani Sedlákové. A pan Lubomír Sedlák. Nebo budu mávat. Jsme malé sále, si se podívat. Dobře. Příjemný večer. Dobrý večer. O, mám. Milostivá. Taneční škola H plus L je vlastně Hana a Lubomír Sedlákovi z Vyškova. Naše taneční škola má působnost už asi 15 let a snažíme se učit děti i dospělé společenskému tanci. Takže náš záběr je velmi široký, učíme pod městským kulturním střediskem ve Vyškově, v besedním domě děti od 6 let až vlastně do pokročilého, dospělého věku. Děti soutěží na soutěží ve společenském tanci po celé republice a reprezentují naši taneční školu i město Vyškov. Nás dospělí můžou tančit vlastně v kurzech, kde se učí základům. Máme je v neděli v posádkovém domě armády a právě probíhají, protože chceme připravit na současnou plesovou sezónu. Kromě dětí a dospělých připravujeme také středoškolskou mládež v kurzech pro střední školy, které probíhaly na podzim. Připravuje se, který u nás připravuje skoro všechno. Takže ne, tak ten ples se připravuje zhruba 2 měsíce předem. Připravuje nejvíc času opravdu zabere příprava tůli, protože vlastně vystupující skupiny nebo vystupující se skupiny, ať už je to panorama nebo tady ta cymbálovka u Ciskyova, už neměli nasmlouvaný z loňska, takže v podstatě tohleto žádný problém není. Víceméně ples je téměř prodán jako každým rokem, takže není nutná vzhledem ke kapacitě PDAčka zhruba těch 600 osob ani nějaká zásadně velká propagace, protože zveřejňujeme pozvánky na plakátech i na městském webu. Thank you.
hlasovala sportovní veřejnost. Zvítězila Michaela Pavlíková. Michaela získala v anketě 1493 bodů. Tak, my děkujeme. A teď už je před námi zlatá pozice. Ten, kdo je na prvním místě, získal od sportovní veřejnosti celkem 1957 bodů. A je to SK Trasko Vyškov, moderní gymnastky. Junior Ruková, Daňková, Gotwaldová a Štaudrová. Tak snad jste nezapomněla. Gratulujeme. Na závěr poprosíme všechny oceněné v této kategorii. Nyní máme před sebou další kapitán Jaroslav Šindler a spoluhráč David Hodinář. Cenu ocenění sportovní osobnosti z Vyškova in memoriam přijde převzít její bratr, pan Radek Kala, také atlet a všestranný sportovec. Získal také čtvrté místo na mistrovství Evropy. Nejvíce si cení úspěchu svých svěřenců, kteří dosahují skvělých výsledků, jak v republikových, tak i v mezinárodních turnajích. Přiřadil? Ne, ten, tak já nevím, kdo co. Že se tam... V anketě sportovce roku, kdo by nejvíc zaujal? Samozřejmě v podstatě všichni, protože každý, kdo se věnuje sportu, tak si zaslouží uznání. Ať je to amatér, ať je to profesionál, poloprofesionál, je to úplně jedno. A hlavně, že je v tom prostě nadšení, chuť a čas, který je prostě smysluplně strávený. Takže já závidím a gratuluji všem. Sportě těžko napíše, že to povalí, ale budeme se snažit. Musíš jít trénovat. Budeme se snažit, ale není zaručený úspěch. Překvapení nebylo, já si myslím, že ta komise to vybrala dobře a že rada potom zakročila v tom, že vybrala ještě mistryně světa jako by to zvláštní uznání, což je vynikající. Dobrý, super. Drobeček. Mě se nedívejte. No. Sranda musí být. S Čekem Norrisem. To je úplně jedno, jestli je to gumový, nebo kovový, nebo plastový, hlavně, že je to buben a že to hraje. Pina Dergan byla nominovaná opět za desku roku v ceně Akademie Anděl roku. A ještě taková zajímavost, naše krásná nádherná skupina jede turné s Mikem Taráno po našich vlastech českých teďkom, co se týče koncertování na březen. Bude tam Praha, Pardubice, Zlín a mám pocit, že Plzeň. Na další, a tentokrát pro členské skupiny.
Pásek furt funguje. Úplně v pohodě. Šindí na srdíčkové ples 11. března. Samozřejmě je dobře, že pivovar má nájemce a že ta katastrofická vize, která jakoby ten pivovar v posledních měsících pronásledovala, že se naplnila, že předpokládám, že pojede dál, že dál bude vařit pivo a ve Výškově bude, protože sem patří. Tak patří sem více než 300 let a samozřejmě já a všichni Výškově jsme rádi, že ten pivovar bude dál existovat. Pivu se nám daří určitě dobře, protože ceny jsou pěkný a já myslím, že děláme lidem radost. Vy si toho plesu asi moc neužijete, protože to máte jako spíš pracovní. To nevadí, to určitě nevadí. Člověk je sice trošku v zákulisí, ale zase na druhou stranu máme radost toho, že to všechno dobře funguje.